perný okamžik, jinak se snad ani situace, ve kterém se obránce Realu Madrid Sergio Ramos v sobotním utkání objevil, nedá nazvat. Během utkání proti Eibaru na něj přišla potřeba jít na velkou. Přímo v rozehraném utkání, za stavu 1-1, Ramos však neváhal, po domluvě s rozhodčím utekl na otočku do šaten, po minutě se vrátil a pomohl svému týmu k vítězství 2-1. I hvězdní fotbalisté jsou jenom lidi. Když to přijde, není zbytí, své by o tom mohl po sobotním utkání vyprávět kapitán Realu Sergio Ramos. On si prožil nepříjemnou situaci, která na MS 1990 postihla třeba i Garyho Linekra. Běžela 73. minuta, Real hrál na půdě Eibaru a potřeboval vstřelit druhý gól, aby neudělal ostudu, jenže v tu chvíli to přišlo, obránce Ramos si nutně musel odskočit. Přímo během hry. Když jí sudí přerušil, zeptal se jej, zda může do šaten a kvapem odběhl, po chvíli se zase vrátil a zapojil se. Video Ramos si během zápasu odskočil vykonat potřebu Sergio Ramos leaves field to go to toilet. Via @casa del futbol, twitter.com/fpdfzmvx7x, Photoshop Football, @Photoshop Football, 10. března 2018, myslím, že Sergio se trochu připose hvězdička L. Odskočil si na toalety a po chvíli se zase vrátil, řekl věci na rovinu bez vytáček, trenér Zidane s úsměvným pohledem. Měl k tomu důvod, Cristiano Ronaldo totiž v 84. minutě přidal druhý gol v utkání a rozhodl o výhře hostů, zároveň se 18. trefou v La Lize posunul na třetí místo v tabulce střelců. Na druhého Luise Suárez z Barcelony ztrácí momentálně 3 góly, na prvního Lea Messiho 6. Cristiano je jako z jiné planety, pochválil zachránce madridského týmu v posledních zápasech Zidane, kromě Eibaru dal Ronaldo 2 góly v předchozím duelu proti Getafe. Dvakrát se trefil v prvním utkání s Lize mistrů z PSG a v pařížské odvetě se rovněž zapsal na střeleckou listinu. Z posledních 5 soutěžních duelů má na kontě 8 branek, sestřihla ligy, Eibar, Real Madrid 1-2, oběma góly se blízkl Ronaldovi de La Liga.